los ojos. Vale. Koupelna. Ne, právě že ne. Tady. Tady dole. Pojď, tam není určitě. A tak jsem se splet. Je opatrovejš teda.
ta vana nebo mě mrdne. Já nevím. Píči. Mně dojde baterka, ty vole. Ne, nedojde, ale hlám tu vanu skurvenou. Chybí do záběru, vole. Vole. Tady musí být. Ty vole. Ty opatrovejš. Tak to už nevím teda.